Jo, tak. Ty to zače, hej, ty bys byl to plně, vole! Lepší rozhled. Z kamerou, vole. Ty vole, on si stoupne, ty vole. Právě teď si zachraň. A dobře, dobře si zachraň. Dobře, uvidí, to je ono. Mám, ono, počkej. Tady to půjde. Máš ho tady. To tady okopává. Pojď jeden proti, jeden proti. Jeden proti. Zádo, zádo, zádo. Jsme čtyři vepředu. Řekli jsme si, že hrajeme ze zádu, chlapi. Hrajeme ze zádu, všichni. Co je za jednou? No je to ze zádu, ne? Jasně. Kdyby tam nehrál, tak ale nás tu máme, vole, budeme jít ze zádu v klidu. Pobereme je. Máme nás tu jeho čtyři. To není nic. Na ten sněh, vole, jo. Dostaneme golova se sypem, tak. Já bych to nevěděl. Dobře, dobře, Ondro. Právě. Záda přijdou, za chvíli přijdou záda. Nevadí, škoda. Máš to tam, jo, špatná přihrávka, máš to tam. Píš to, vole, se papíra máš tam pár. Papíra to škoda, já se poznám. Vole, máš to tam. Po zápase video. 26, blbě přihrálo. Další. Sera, tam. Musíš. Počkej se. Dobře. Sun, zap ho. On tě je nandal. Ondra. Roman. Peťo, máš čas, přijde v záda. Sam, malý, jo. Ondra má. Jedenáct kolky mám. Ne, proč to bere do ruky, proč to nechá ono, jako to dělají velký fotbal, ne, ať ho kdo běhne a pak vezme do ruky. Ano! Ne, za tebe ne, vole, ty bys to oplatil. Já bych to nevuplatil, já bych to nevuplatil, já bych to nevuplatil. Já už jsem s tím mám měl problém, nevuplatil. Pryč! Zlepšíme to vzadu! Kdo to říkal? No, pak jsem se šel schovat dvě hazovačky. Na dvou, ne? Kde? Hrdina. Vy jste faulovali, ale. Jedeš a nebo stej? A jedno, zkus to dobře. Já bych to přišel. Pojď dobře, máš se to odpovědně, mám? No jo, ne, ty mám si vole 14. na fotbal do Prahy, anebo na hoj. To je tak pro 16 letý holky, ale pro mě. Pojď, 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 hlavně si přitáš 16, vole. Ale trhni to. Tak to je závěť, vole. Neprojde. Pojď s ním, pojď s ním, ale. Ruka. Wow. Ve karta tohleto. Ale taky budem přidat. Ne, ticho. Vidíš ho čapneš. Dobře. To bude ještě vyhecovaný. Počkej! Počkej! Ne, ale to dozoráváš, keď nemusíš. Bude kázání. Ale to divadlo si víme, že jste kamarádi, jak to nechte. Prej, za to mi večer dlužíš pivo, já to slyšel. Před bránou! On chtěl. Nemá. Poté přidáme to! Můžeš na penaltu? Tak jdi. Karel, Karel volnej! Potom půjde dál. Dobře, Pájo, výskok. No, neboj střídat. Pojď, pojď, boši, když nekoukáte na balu. To je ono, přesně. Máš prostor. Ale pojď se vrátit teda, pojď se vrátit! Dobře, Stando. Lepší, lepší, Stando! Raj, raj. Dobře. Jsme dva! Hezký, sám si! Jo! Pojď to, Ošku, ty máš tigro. Kdo to říkuje vám ještě? Stando, a dneska je pozdávám.
Furt hraje, moší, furt hraje. Tam to bude. Tebou. No kým jiným. Ty vole, ven co, nemůže jak lehce. Dobře. A jít trošku jak muž máslem. Kávku, ty vole, jdeš taky chvíli zubu. Ty vole, ty jdeš ještě víc zubu, vole. Ty tady minulej, týden kečáš, vole, co to jde. Já se potažím hecnout, vole. No to jo, vole, tady akorát říkáš, že dostal houslo, vole. Lepší! Zatažím hecnout. Ty jsi dostal taky, vole. No dostal, no a co, vole. Neboj, máme to natočený. Tak se podíváš. Dobře. Důležitě je, že hráč nemohl projít, vole, bo on nechci dát tam se. Pojďte jeden, dva. Na hovno. Pojď, pojď. Dobře. Kolik máš natočenou za šimbu? Vyneseš tam, no? Tady. Jdete tříš. Pojďte zpátky, jeden proti. Hraj. Pojď sám. Zádo, furt jdu. Pojď zpátky, poberem. Počekáme na něho. Nevadí, to nevadí. To se mohli využít, jo. To jsme dali mít čas střílet, jo. My se dostali, čekáme na ně, jo. Tak to nepochopil. Co? Jak to bude vzdát? Pouštěj, bez naděje, jo. Záda přijdou! Dálej, nemůžeš s golmanem! Pojďte zpátky! Stop v tom útoku! Tady je volnej! Leva! Zpátky, Stando! Zpátky! To je to vracení teď, ale my jsme si řekli. Zlepšíme to v té obraně! Ale co ta obrana? Teď jsme si řekli, že budeme vzadu, ne? Taky. Ať bude mít balon, tak vytřídáme.